Trzynasta Dubna, deskarze. Co działa powiedział dalej? Co tu mi twarzy? Nie, co to za kuliczki? Není možné, abyste mi praskli dneska. Ne. Abys mi nevodně praskli? Ne. Není možné, abyste mi praskli. Blazik, jo? Mm. Ivane! Co je? Franče! Proč? Na to hlavní si zapomněl. No nech jsem ještě zapomněl. Na se starému člověku poděkovat. A k zemi se mi ukloní. Nerad se klaním hned, to potom bolí hřbet. Ivane. Ať se ti medvěd klaní až k zemi.